Takže čau lidi, já vás teď vítám u dnešního videjka. A teď videjko je takový speciální, protože bym byl Tigerovi, kvůli, že jsme překročili hranici. Sakra. Jsme překročili hranici 15 odběrů. Takže pozor na to. Čau. Máme 15 odběratelů již o tom. Fakt. Podívej se. Jo. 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 Libi? No? Jo, to jsi ve videu. Co? Jsi ve videu. Já škrdem. Nedělám. Kurva. Potom, jo? Jo. Teď jste viděli Tigera, jak se mnou mluvil. A byl to trošku jako prank, ale nebyl, protože těch 15 odběratelů fakt máme, takže se můžete padnout na odběry. A tam máme fakt 15, takže proč by se mě asi dělal z toho prank. A nějak jako to tak vypadalo, vyznělo to tak. Sakra, na mě nesvítí světlo a to je hodně špatný. Proč se jako net má Alešer, takže proto, teď vidíte mi fakt špatně. Máme čtvrého šta nabíječka. Takže to nebudu nazývat jako prank, ale prostě něco jako hovor s Tigerem, já nevím. A prostě to viděli, jak byl rozhozený, takže hlavně skoro nemluvil. A pak těch odběratelů takhle máme, takže si můžete jenom pojat na odběry a tam máte 15 odběratelů. To je fakt super. Jsem za to fakt rád, ještě vám jednou moc děkuji, že jsem už to říkal v randomu, ale to je jedno. Pro tady to videjko by přesně mělo být až v sobotu, anebo v neděli, ale právě já jsem si řekl, že byste fakt o to neměli přijít a ty si ten energy drink jsem dopil, ale to je jedno. Ach jo. Tak úplně tak taky to si děláš, prdel. Ale já bych se teda sama už teda rozloučil. Právě říkám z částečně pranku a z částečně doopravdy, protože ty odběry jsou úplně a taky na kameře byl taky, takže co bych tam zašel. Takže se sama teda rozloučím, jestli se vám teď ten videjko prank líbil, a vypadně video hodně lajkem a čau.